Dobrý den. Přátelé, vy víte, že já netočím na YouTube často, ale mě to prostě jednoduše nedá. Já jsem natočil poslední video a zpátky asi já 4-5 dní o tom, jak, jak se mi daří, jak mi je. A takový ty prostě věci, které všichni zajímají. Moje videa jsou, já bych řekl, že mají velký dosah. Jo? Na to, kolik mám v odběratelů, někdy to vidí 150, někdy 200, ale to je jedno, to, není, to, je, to je dost. Ale mě zaráží to, že na posledním videu mám 14 lajků, ale 7 disů. A já to, já to nebudu dělat. Já prostě odmítám vlastně vůbec celkově vyvádět, vyvádět videa na veřejný prostor kvůli tomu, aby se našlo 7 idiotů, který mě na ty videa dá dislike. Já to nedělám jen tak pro legraci, mně to stojí peníze, mně to stojí čas a Nutno uznat, že vlastně v tuhle chvíli se to, a chci nebo ne, bohužel, to odnáší tady bára, protože se to vlastně odráží na uh, mojí uh, celkové uh, sexuální aktivitě. A to není legrace. Takže buď se tady jakoby dohodneme na tom, že už žádný dislike nebudou, maximálně toleru jeden, kurva, a nebo prostě jednoduše nebudu tvořit veřejný videa dávat na YouTube. Protože já to nedělám, kurva, pro sebe, já to dělám pro vás. A nechápu, jak si vůbec může někdo dovolit mi hodit dislike na tak kvalitní video s tak kvalitním střihem. Neserte mi, vole. Já mám ty, vole, 854 odběratelů. To je dost. Neserte mi, vole. Máš tu něco? To je všechno. Tak já to vidím, vole.